Takže čau lidi, tady Krkrází do dalšího videa tady z toho mýho světa, z té série, vlastně, prostě z té série. Tak teď si dává jiný pohled. Tak, v minulém díle jsme si dělali taky ty začátky, jo. Musíme najít zvířata samozřejmě. A jdeme na maso, protože to je naše základní, víte co. Jo, a jinak budu mít s předvídem intro, ano, krečí. Like, odběr, taky. To a hele, tohle je ta voda. Už zastavit, pokud já si z toho barák, nebo tamhle někde uděláme si barák samozřejmě. A jinak to taky bude kratší video, protože to je jenom informačka o druhém díle, tam to je ten druhý díl. A tady jsou v ovci. Ne? Dáme si písu, tak, když se nám měl by. To byla asi tím, nebo co jako wow, tak jsem to spravil miliarda zvířat, jako wow. Ovce. Ještě jednu vlnu. Tak. Ještě jednu vlnu. Teď se na ní. Chtěla mi to samozřejmě. Ještě jednu vlnu. No, mám dvě. Ještě se kouknu, takhle jsem vlastně nás pounovalo. Nebo ještě takhle jsem. Já skočím do tady té vody. Jde mi to nás přeměnit, ty option. Oh, think nothing beautiful skies, my moving. Tady. Tak. Na opačnou stranu. Co? Tady jsme. Krásno. Na dvě rány musím dávat. Kompatibil. Tak, kuda. Kde jsi? Kde? Je tak. Okay. Dáme si med. Si zpátky začátky. Tak. A jdu se vyhrávat. Tak. Chrápy. Tak. Jsme se měli. Ještě ráno. Samozřejmě. Jde. Střichouky, omlouvám se, pak ta střicha musel být. Tak, a my musíme upíct masičko. Super, málo tajech. Tak si to nakazím. Jo, a jak už bude jindrat, mi říkal helkýčko. Jo, kdo chce kregálit. Uj, super. Dáme to dovolíme. Hej, to jsme dlouho. Tak. Tak, slatonak. Kurz. Tak. Jump.
potřebujeme. Uhlí není dost. Tak. Tak asi dáme tak. Tolik uhlí, jo. To ani nevím, jak jsem přišel divný. Ale ještě tady. Toto uhlí tady je prohlí. Pro. Operhlí. To se okamžitě uznáš po krajně. Tak jdem. Tak. Příbytek, jak to děláš? Mám tady na uhlí a mám tady stejky. Teď už budu zapnout jídla hledám. Stejky. Čo nejlepší. Uhlí. A já bych šel nějaký průzkum. Šel bych. Ale to není jeskyně. Nevím kam. Tady si dám rád, rozlívám se kopce. Tak. Hej. Hello Minecraft, já ti dám zub. To je krásný rozhled jako bratče. Nemám meč. Shodím tě. To se zabilo. To jsou liány na stromech. To jsou... To zase přestěhujem. To jsou vysoký hory. No, jdeme. Tumpáč. Postel. Tak jdeme rovně. Stýlka ještě. Tak. Já jsem tak neudělal. Jdeme. Jo, už je tam super. Chci se tady vidět. Bude šovce. Šubírky. Jaký víno vygrává světla. Nebo kalučina. Kalouka. Pijouka to je. Ta vejkěvka, takže super. Už to taková ta studánka. Ryba pěkná. Body dumping. A kurva zle. Asi bude. Protože to pro. A. Super. Dva.
Nic neprošel. Smůla, pokud to tohle bude. Tady je krásná rovina. Tady zboríme. Jak? Pecičku. A postýlku. Tak. Je pěkný. To líbí. Ty budu to vás zrátí. Kolem 15 minut. Mám ještě 6 minut na natáčení. Jo. To může udělat. Já ty tyčky udělat na sekeru. A vidíte už sám na to. Přeblíž. Tady má žádný přístup k stromům. Divné. To je smaragd. To je taky blbý generovaný strom, máme to. Vidíte to? Vidíte ten strom? Vidíte? Stromeček, co jsem chtěl. Stromeček. Sálku budu válet na pět. To Vánoce dopokládala. Kamek. Go. Ty. Tak. Jak koberec. Zajímavá věcička. Tak. Tady jsou je taková díra. Já tam musím jet barák. OK? Barák je pěkný. Z původního, ale z toho krásného toho. Tak, bum. Tak kapustýlku. Jdeme teda své. Pěkný místečko, ne? Chválně, jako nelipíte. Jako to je já takhle. Půjdu, vyrokněte do té nejlepšího. Buď tam na tom místě, nebo tamhle. Buďte tady. Nebo fakt, jako tam, asi tam, to bude asi nejlepší. Asi tam, tady. Takovou dírku malinkou. Už si to udělal. Torčky. Raz, dva.